Takže čau lidi, vítám vás tady u nového videa a v tomto videu tady budu zkoušet chat GPT. Myslím si, že to určitě jako znáte a budu se tady na něco ptát, umělý inteligence, zeptám se, jestli mi vytvoří nějaký obrázek nebo něco a prostě se koukejte na tohle video, pokud vás něco o tomhle zajímá a jdeme na to. Třeba... Jenom něco taková jednoletá otázka, jak se máš? Děkuji za opravdu, mám se skvěle a jak... Jo. Já se mám dobře. Takhle. Tak jsem. Zeptám se ho, chci se zeptat na to, jestli umíš počítat. Woo! Jo, dobře, to mi bylo asi jako hnedka jasný, dobře. Tak se zeptám, kolik je... Něco takovýho. Asi to má dobře, je mi to jedno. Takže počítat umí, protože to má přes kalkulačku. Ale teďko bych se ho zeptal na něco... Jakoby... jinýho. Znáš? YouTubera. Von Tat. To mě zajímá. Jo. Zabadu obsahu. Teďko bych se mohl zeptat. Ron. Nando. Kdo je podle tebe lepší? Tak. Dobře, to mi nepotřebuji tady vypisovat. Já mu napíšu. Už to nezajímá. Co odpoví schválně. V pohodě, dej vědět, pokud ti zhovíme něco jiného. Co máš na srdci teď? To už se nedá pokoj. Chci, aby si šel. Jsem tu pro tebe. Dobře. Tak co máš k jídlu teď? Jo, nemáš potřebu jíst, takže nic k jídlu nemám. Dobře. Co si mám dát k jídlu já? Tak si napíše. Dobře. Chci úplně něco jiného. Tak já nice. Já trošku srandu, nevím jak to vezme. Dobře, tak třeba... Mám chuť na asfalt. To řekne. To zní opravdu neobvykle. Asfalt není vhodné jídlo. To asi vím, ne. Tak teďko bych se ho schválně mohl zeptat, to bude další část videa, že se ho zeptám na nějaký vtipy.
myslím, že umělá inteligence má nějaký vtipy. Takže, prosím, řekni mi nějaké vtipy. Takhle. Já ti povím pár tipů, tady jsou. Proč si kniha nikdy nebere dovolenou? Protože má vždy spoustu příběhů. Fakt tipný. Jak se jmenuje zloděj, který ukradl kalendář? Ztratil všechny své dny. Proč se fotbalista stal komikem? Protože měl skvělé driblingy. Jo, fakt. Co řekl zmrzlina, když ji někdo snědl? To byl rychlý konec. Haha. Nepobavilo. Hoď sem něco dalšího. Ne. Proč nemohou tajní agenti používat mobilní telefony? Protože se vždycky někdo ztratí v případě. Dobře, jdu dál. To se stane, když hodíš žábu do vody. Žába se utopí, ale není to vtip. Spíš rada pro žáby. Jaký je rozdíl mezi učitelem a psem? Pes se dá snadno naučit sedět, učitele to musíš učit celý semestr. Ha. Proč je matematika jako džus? Protože v ní vždycky najdeš nějakou šťávu. Oh my god. Doufám, že to tentokrát trefilo, chceš ještě další? Už radši ne. Tak, ahoj. Ty se měj špatně. To je škoda, ale rozumím, kdyby. To není koda. Škoda. Ale pravda. Nepotřebuji nic, jdu radši dál. Tak lidi, jako další věc bych se tady chtěl zkusit vytvořit nějaký obrázek. Dám chci, aby to bylo v typu fotbalu třeba. Dobře, chci, aby tam bylo napsáno wanted. Logo chci, aby bylo takové kreslené třeba. Nice. Už vytváří obrázek. 6 hours later. Co to bude, až to bude? Dejme tomu, jako je to fakt docela jako hezký. Jako vůbec to není špatný. Je na něco. A šlo by
to nakonec ve virtuálním takhle. Tak už to vytváří, to mě zajímá zase, co to bude, jestli to bude jako lepší nebo... Dobře. Jako to taky není špatný, když se na to podívám. Může být místo fotbalu Minecraft třeba. Jo, asi může, už to vytvářím. Ale to je hezký. To se mi líbí. Dokážeš vytvořit ještě podobné obrázky. Zeptáme. Asi dokážem. Tak lidi, podle mě tohle bylo docela zajímavý video, jak můžete vidět, tak jako, první to vytvořil takovýhle obrázek, pak tento obrázek a nakonec tento obrázek. Takže si myslím, že všechno tohle bylo jakoby takový úspěšný video. Umělá inteligence si jakoby dokáže hodně věcí, což mě překvapilo. A dost možná někdy ovládne celý svět, ale to už je budoucnost, to nás teďko nezajímá. A myslím si, že tohle bude všechno z tohohle videa, takže čau.